남매니? 예. 아유, 나머에.
ти краво! To moc nejde, no. To si ani ta dirtbike, hej, to je větší jak to naše. Teď to držela, ale spadl strojil. Ty vole. Ty vole. Au. To... Ten si rozbije držku, ty vole. Tyva, teď malem ležel. Já bych chtěl bohu vůbec na ty piče. Hele, už jde Mike. Zahodí, jo? Má odřenou ruku. Jo, nejste. Jo, ještě že bliká. Ty vole, spálen. Ty vole, spálen.
chudák drapáček, vole. Co? Kašloket! Ty vole! Yeah.